při loučení odpočítávám. Odpočítáváme? Jo, odpočítáváme. Jak máš teletabí? Jo. 1, 2, 3, tuli, tuli. No, takže nikdo nic, jo, žádný sraz, jdeme z mostu a nudíme se. Tak v Teplicích, teď vyjíždím z mostu. Teď vyjíždíme z mostu. Je 8.02. Tak nám někdo počítejte, kolik budeme v Teplicích, protože ona má Herbího. A ten normálně jsem jela sem do mostu 180, já myslela, že jí vyskočím, má mě při jízdě. A jedu, hele, policajti asi. Policajti, no máme taky na to šli. 120. Jedeme 120. Vím chvilky se to vydá. Vím chvilky, vidíte to, ale je blázen. A co vybylně, pokud až budete projíždět? 140. Můžeme, hele, Járo, ale kde přesně v Bylině sejdem? No počkej, my už jedeme, jo, v Bylině. V Bylině, ne? No, my jedeme teprve. My teprve někdo vyjíždíme z mostu, Járo. My to bereme přes Prahu, Járo. Ne, v Bylině se sejdem, tak u Teska. Za 5 minut. Za 5 minut u Teska, stíháš? Hele, posral nás tak, to je to jedno, co tam je. Hej, tak kolik jedeš? Ty pičo! Holky! Rouku, telefon! Telefon! Holky! Holky! Holky!